Ok, dámy a pánové, vítám vás u dalšího partu Watch Dogs. Teďka byl další problém, ale všiml jsem si ho naštěstí brzo. A to je, že se mi obraz, jakoby, že jsem na OBSku viděl obraz, já vám to rovnou ukážu. Já jsem tam celou dobu viděl, prostě, ne, prostě černo. Jsem viděl prostě černou, jako obrazovku, jako kdybych vám prostě neukázal nic, tak tohle já jsem tam viděl, co teďka vy vidíte. Říkal jsem si, že to je divný a ono to fakt na reel nahrávalo, takže jsem to moc nepokročil, nebojte se. A jo, vrátíme se teda do toho a užijte si video. Hele. Počkej, jako... Jo, už to funguje, už to funguje. Už to nahrává, dobrý. Omlouvám se, byl jsem zoufalej. Mám jít do nudle autobusu, jo. Tady je tohle konkrétně. Fajn. Vydal se mi to, co nemá se otvírat. Nastoupit. Okay, now where's the GPS? Hey, sit down. All right. GPS. I know where the GPS is. Up. Got it. There you go. Okay. Do kempu nudle. Já neumím řídit autobus, to je ten nejhorší dopravní prostředek, co bych mohl řídit. Hej, autobus může dát turbo. Tomu nevěřím. Přejedu tady pár lidí, ale čumte, autobus může dát turbo. A je co? Jo, ještě jsem říkal v minulém videu. Děkuju vám strašně za podporu. Koukám, že se vám líbí víc kratší videa. Já jsem fakt strašně rád, děkuju vám za tu podporu, co jste mi dali. Už to video je ve Full HDčku. A důvod, proč nebylo, protože jsem musel chvilku nechat to video jako rozjet se a potom jsem to mohl publikovat, takže asi to. Hi, good morning. Good morning. Hey, how you doing? Good, Gary. Hey there. Hey. Počkej, tady teďka vedem lidi. Vezem. Horatio, what are you doing first on the bus? What can I say? I'm an eager beaver. Anyway, the juicing has really turned my life around. I feel lighter, my mind freer. Musíme jezdit podle zákonu. Hej, proč jedu pro bus only? Fuj na tebe, jeď pryč, blbečku. That's the healthy part. Juicing extracts all that. All you're drinking is sugar. Smoothies. Now that's where it's at. Já mu jasným jednou ťuknu a všichni budou chtít vystoupit. Počkej, to je 1700 metrů, to myslíš vážně? To je jenom v silikonový ty... Vili, okay, tady. Vedem na dálnici, fajn. You know the science behind superfoods is shaky at best. Well, they're health foods. You can't argue that. Yeah, but goji berries are as much as superfood as brain science. Oni mají zatmavený, to je aspoň, že nic nevidí, to jsem rád. Hej, to je fakt strašně pomalý. A musíme turbem. You know, Marcus, there are times when I wish I was out doing what you're doing. And then there's today. Thanks, friend. I'm freaking choking on the pretentiousness in here. And here I thought the employees were bad. Ty vole, tak teď jsem se posral s čumem do toho dialogu. Okay. Počkat ještě. Bohužel technický problém. Musím si nastavit znova mikra. Už mě v pohodě slyšet, doufám, protože já ještě nemám to rameno, já jsem to říkal už jednou videu. Ale koukám, že jako menší videa se vám líbí, takže tady uděláme hold jednu misi a konec videjka. Vám se vám líbí 30 minutovky, tak bude mít 30 minutovky, když, jako upřímně já třeba osobně, to je můj názor, samozřejmě každý má svůj jiný názor, ale že já mám radši, když to je příběhová hra. Jož, blbost jsem dělal. Když je to příběhová hra, tak se radši dívám jako na delší part. Mě třeba vůbec nevadilo tu hra 2 hodiny třeba v kuse. Fakt by mě to nevadilo, ale dobře, já se tady třeba teďka přetočím. 2-3 videa, budu to mít jako 1:30 a pro vás to, vám to rozkrájím doslova. Takže asi ta. To je taková zastávka. Hey. Hey there.
Takže v podstatě já se to teďka tady můžu utnout a natočit si 3 party nebo 4 za den, když mám chuť těch 2 hodin, takže sám klidně přizpůsobím. A my jedem. Okay, like I was saying. Yeah, and the catering made me want to puke. I'd rather starve next time. This new sushi place is so not up to par. The soy sauce was so bland. My... Stůj? Čekaj, tady se přerušil dialog. Jinak nevím, jestli ten cyberpunk není... Oh, this is brutal. Anyway. Okay, so... Nudle! Oh, man, that... Kamu, já nevím, jestli to je takhle schválně pojmenovaný. Tady. Mhm, trošku křivě, to mě srovná. Jo, jistě, že jo. Ale myslím, že vypadám jako řidič. Jako jo, s tím oblekem, hej. What do you call a black man surrounded by thousands of whites? Mr. President. Hey man, they see two of us together, they gonna think we plotting. Rasismus? Vážně? OK, takže teďka půjdeme sem. OK, kde? Kamže? Seká se to jako vado. Ne? Man, I feel so... Hey, Horatio. Exposed. Yeah, welcome to my world. There's only three other black... Guys, omlouvám se. Ta hra totiž není optimalizovaná, já se nesmím dívat nahoru. No, nesmím. Musím se dívat do země. Hele, tak sorry, ježiš pomalu. You haven't experienced corporate life until you're the only brother in a meeting and have to represent all of black people. Jesus, if I had a nickel for every time someone complimented me for being well-spoken. So where's the server for? Not here, I'm afraid. The whole thing's located under the Noodle Maps building. You'll need a whole other level of clearance to get in there. The managers upstairs can take care of that for you. Just do a repeat. Ay, ay. Mě se něco děje. Do you want a coffee? No, I'm fine. Oh, please, help yourself to a pomegranate. There to die for. You're so great, thank you so much. Okay, neato. Carlin. Brody. Big day today, huh? Pardon. How about you? Za můj kašel. You could just tell us what you've been up to. Where you've been looking. Já mám alergický kašel, toho se nezbavím. What was that? Trying to get a coffee. Yeah. Yeah, all right. I'm sure you'll be more forthcoming with HR. Yep. Heart went. Hi, Horatio. What's the plan for getting to the new server farm? V servové farmě, tak od čeho tady jsme? To bychom hackovali přece, to je DedSec. Ano. Nudle mapy. Nalezení přístupového klíče. Tak mi nalezní přístupový klíč. Vole. Děláš prdel. Senzor. Senzor pohybu. OK, hacknu to. Já tady budu jezdit s autíčkem. Hej, tak to hlavně bavit nebude. Guys, já se podívám, jak dlouho natáčíme. 9 minut, no. To nevím, jestli stihnem do těch 30, ale budu vám dávat teda tu jednu misi, jak vy chcete. A tohle je otevřený, jo. A tohle už ne. Okay.
Shit. What is it? My pretty face ain't getting me as far as it used to. I'm shocked. I guess you're gonna need a high-level access ID or find another way in. Jaký větší ID, jak si to mám udělat, jako? To se na 2 hodiny. Orejdo to stříhat nechce, Orejdo vypípává jenom slova. A já se snažím mluvit slušně, takže nemá co, není zač Orejdo. A jinak, kdo by nevěděl, tak Orejdo mi stříhá videa, ano, všichni. I když jako on tam není žádný střih, ale... Prostě... To, co je třeba vulgární, tak... No, nevypípne, ale... Nechá zvuk, protože mám zvuk nahrávaný z jiného, vlastně z Audacity, takže se mi ten zvuk nahrává jinak než přes OBS, abych mohl vypípnout jenom ten zvuk a zvuk ze hry mohl nechat tak asi. Jo. Výborně. Výborně, my se tam nedostaneme. Hele! Může přivolat posily. Ty nejsiš dobrý tady. Jak ty ses tady dostal, vole? Počka! Otázka, je tady poblíž nějaký jeřáb. Ten nebude bez tak ten na... Jo, je? Kámo, já nevím, jestli jsem laker, ale... Jedem. Kámo, já jsem, jako myslel jsem si, že to tady bude, ale nečekal jsem to. Ne. Ok, jdeme. Gyrokoptera, tak, kvadrokoptera pryč. Gyrokoptera, kvadrokoptera, už se mi to vplete všechno. Ok, guys, jdeme nahoru. A... pane? Dobrý den. Může to do 3. patra? Aha, nemůže, pozor. Děláš si pr... Děláš si sr... Kamo? To ne, to mi ta hra neudělala. Já jsem vůl, já jsem se přejel. No, no normál... Hej guys, zatleskejte mi. Normálně... Klep. Hodinu to zvede, v pohodě, času dost. Můžu ho? Můžu. Tak a pojď hajte se na zem. Ticho. Počkat! Ale vlastně tohle je lepší, tohle likvidace. Já bych chtěl vyzkoušet tu moji, to moje AR-ko. Ty krava, dobře to střílí. Aha, sorry. Ty jsi neřekl, že nemůžu vyvraždit. A jo, zbraně, že požem, aha. A ty to má tlumič. Co je za problém, jako? Tady mám ještě co dělat, jo. Seriously, bro, take your time. No pressure. Keep it together, Ratio. I'm almost at the elevator shaft. Ty vole! Pardon. Já jsem se lek. Kde je ten terminál? Tady je. Chcípák. Ale nejhorší je, že oni mi to autíčko rozstřelej. Over there. What?
Dělej! Zapojí decek! Hack, klíčkový data? V serverový farmě, on říká. Ticho, jen z ní nemůžu. Vypnem. Serverová farma! Ještě dál? Ty vole, já nevím, jestli chci jít dál. Danger draw? No. Kam? Co mám dělat? Já nevím. Tohle je líták? Hey bro, I've gotten to the elevator. Horatio? Hello? He's gone dark. Hold on, we're trying to find him. Hey, líták! Jak rodím spustíte víta? A jo, on je tady! Ne! Radši na něj skočím. Dobrý. Děkuju. Kam mám jít, vole? Děláš si prdel? Ej, teď jsem mohl jít dolejškem. Sitara, it's a dead end. I need Horatio's code to get into the server farm. Any luck finding him? Got his GPS, but he's not responding. I'll patch you in now. The keystrokes on your computer is evidence enough to put you away. I want to hear you say it. You have no idea how happy it'll make me to hear you say you fucked up. Nah. The hell? I always hated those things. It's kind of cute, though. No. Sit, this place is a freaking circus. I see morons try to do something. Live streaming. Prank, hele. Prank od nejmenovaného YouTubera. Dobře. Drž ho, nějak rychle. Počkej, jako mám mluvit do hry, ne? Four? One, two, three, nebo fakt mě to poslouchá? Oh, Yasmin, hi. We've been... I know. Horatio and Carla needs a very serious action. I have prepared a secure room. Well, the evidence speaks for itself. Mr. Carlin, I'm going to ask you to follow me. Jo, řekl mi klíč. Díky. A můžu se hýbat? Díky. You're the man, Horatio. Hang in there. A tady jako můžu být? Ale tohle jsou servy, co mi potřebujem? Skýte přístup, děláš si. Kolik jich tady je? Počkej. A co já mám udělat? Nejdete sen... Kámo, jak mám najít centrální server, když jich tady je milion? Kámo, tohle? To mám analyzovat? Já jsem ho našel na první pokus, kámo, já jsem jaký la... Hey guys, já jsem... Vložte do centra zadní vrátka.
Takže to mám už najít. Když bych tak mohl něco. Kam já bych rád odemknul ty dveře, jako nebudu lhát, ale... Sere. Jak odemknu ty podělané dveře? Červená, červená. Já nevím. Kud má odemknout ty dveře? Jo. Kud mám odemknout ty dveře? Sakra, teď tady není žádný tlačítko. Hej, počkej, já jsem to viděl. Možná, nebo jsem slepej. Ne, viděl jsem. They got things wired up pretty tight here. To nemyslíš Kamu, to nemyslíš vážně. Ne, tak končím, guys, jo? Aktuálně... Počkat, co? Jako... Jo, to je jako pár serverů. Aha, tohle je ten háček. A teď tady se dá otevřít. Ale tady již ne. Tady ne. Protože mi to bylo stejně jako hovnu, jako pěkný. Hej, ale... Tady vidět, jak vás ta hra má ráda. Jako fakt, věřte mi, ta hra vás miluje, doslova. Další hack. Takže tenhle ten. Jo, takže tenhle bude stačit, OK. DVD energie. OK. Takže tohle z toho odešle signál sem, tohle to přesměruje. A je to všechno. Vnitřní komunikace. Počkat, co? Jak to, že tohle nejde? Počkat, co? Jo. Yes, guys, takhle se to hraje. A já tady fakt těch serverů mám co dělat. Jo, tohle jsme si hráli se serverama, no. Jamole, nudle, mapy, jako mají pěkný servery, jako. Instalace Nutcrack.exe. That's it. Noodle's data is now dead sex data. I'm out of here, but Horatio's still in the spot. Can one of y'all help a brother out? We have access to every workstation in Noodle, including Horatio's. And this Brody guy. I'm almost done sorting it out. Well, let's see. Yeah. All right, done. Let's see how Horatio's doing. Teďka bude pojet v řitě, ne? Protože takhle nemůže skončit mise ve Watch Dogs. Ho tam bude zakčen. I would highly suggest you seek legal counsel. On kvůli tomu, že nechce spolupracovat, lidi zabijou, nebo? You tracked the keystrokes? I see. Thank you. Mr. Carlin. I am... Chybu, vole. Apparently we've made a huge mistake. Čekaj, to bylo to přes. My apologies. You are free to go. I'm just glad you finally got it right. Whoa, this is a mistake. I mean, Mr. Goodale, take a seat. I don't think that... Sit down. Ratio, that was intense. You good? I'm better. To si screenu ukryt tady serveru. Meet me out front at the noodle bus. Wow. Jako je to hustý. Tady není autorám, co? Počka, tady je pytl s penězma. Já jsem byl do toho tak zažraný, jsem nevěděl. OK. Pojedu vejtahem? Ne, počkat, já nevím, jak se na se dostanu. Tudma? Hey, I'm in a massive cooling room. Any ideas on how I can get out of here? Yeah, I got you covered.
There's a drainage conduit at the back that should take you into an exterior access. Nice. Thanks. Bye, cool. Hello. You swapped out Horatio's keystrokes with Goodale's? Nobody gives our Horatio a hard time. Každopádně bychom někdy mohli prodat peníze, co máme, co? I'll take that as a compliment. Tak! Vezme se ze serveru. Ty, ale těch fízlů tam bylo, co? Jsem mohl nějaký vymlátit, ale to je jedno. To je mamka mu výše. Vynesený do tvůj pokyn. Píše mamka. To říkám. Koťuš. Vyskoč. Já můžu válka gengu, hej, já to chci pak zkusit, co to je. Dobrá hvězda. By the way. OK, jdeme. Asi na konec mise. Yo, how's the transfer going? It's gold, Market. Gold. Bloom's definitely tapped into Noodle's pipeline. They've even given Noodle limited access to their content. I'm all for singing kumbaya, but you should be written all over it. For Bloom and Noodle to be cooperating like this, it's a major find. But it scares the fuck out of me. Oh, come on, guys. Noodle ain't that bad. Ratio. Hey, enjoy the dump, but save a beer for me, all right, Wrench? Right now, I've got some code to... Code. Hey, thanks, man. Appreciate everything you did for me. For sure. But right now, can you get the hell out of here? You're making people nervous. Oh, hey, did you try Pomegrapple? It was good, right? Okay. Skvělý. Děkuju. Hello. Like someone with a lot of valuable information. To je autor taky nějaký firmy, ten vlevo, nevím, či jaký konkrétně, myslím, že Bloomu. Now. Tell me everything you know about Dead Sec. Mise dokončená. Super, 27 minut. Vám se líbí krátký party, guys. OK, no. Tak to tady bohužel pro mě, teda bohužel pro vás, dobře. Zapíchnem. Ty vole. Vůz Nudle? Četl se provést výzkum 8 bodů, já jsem si tady něco odemykal. Jistě. Odemykal, ano. Aha. Žikula, děkuju. To jsem má What the fuck? Jo. Já jsem to omylem vypnul. Nevadí. Když... Aha. Hackers flagging terrorists for the FBI? It seems that's the Bureau's plan. With cyber attacks on the rise and the CTOS integrated into every aspect of how our city functions, the FBI has taken extreme measures to protect that technology. A congressional report reveals that the FBI is pushing for expanded powers to pressure hacker groups for specific techniques. The FBI also wants to be able to identify and flag hackers and hacker groups even if there is no evidence they've committed any crime. Freedom of Information advocates say this is an unprecedented request that threatens civil liberties. OK, teďka by nám mohla ještě zavolat někdo, aby jsme měli konečně další misi. Že ji furt nemáme. Jo, přesně o tom mluvím. Hey, one of our newbie followers reported something strange. Anybody heard about a bunch of funky rat masks hanging around outside the MoMA? Bunch of self-described art anarchists calling themselves the Ordinate Academy. Rodentia Academy. It's an anagram. Good catch. Já už vím, co jsem chtěl udělat. Omlouvám se, ale jdeme do zastavárny. Teď je zastavárna. Hej, halo. Teď není zastavárna.
Nejzastavárna. Tady až? Total transparency. Okay. No privacy for anybody. Then the mask. These rat masks. What do they look like? Stylish. Low poly. Fuck. That's default. Default? The musician? Default the ex-DedSec hacker. Default the psychopath asshole who tried to gas me in his fucked up spook show house. Okay, I'm definitely gonna check these guys out then. Gives me a chance to meet one of the new followers too. Jestli tady ta operace Akademie Rodnita? Nebo Rodnita Road, já to čtu podle toho mikrofonu, tak já nevím. Sitar, Josh, please tell me this is not what I think it is. Marcus, you hear me? Yeah, I got you now. I'm getting trolled. Did our app server get hacked? Might want to get back here when you can. Can I help you? Unikátní balíček. Kolik to stojí? Lidi nechce vědět, že? Koukáš mi to, kolik to stojí. To víš, že vole. What the fuck? Válka hackerů, počkat, cože? Ty tohle je po straní a hlavní je... Hlavní operace je válka hackerů. Ok, já už to nebudu zdržovat, jdu si hnedka pak natočit novej part, protože to tady ukončím. Mějte se hezky a u dalšího dílu Watch Dogs se na vás budu těšit. Mějte se hezky a zatím...